Vítáme vás u našeho dalšího průvodce, který by vám měl usnadnit orientaci v našem projektu Stopy v srdci. Jelikož jsme v předchozích průvodcích zjistili, jak se na našich stránkách registrovat, jak se přihlašovat a jak vytvářet QR kódy a memoriály, tak se můžeme podívat na další krok. A tím je aktivace memoriálu, aby byly už dostupné veřejně, při naskenování QR kódu. V případě první aktivace QR kódu máte na výběr ze dvou možností. První možností je pouze aktivace QR kódu a prvních 3 memoriálů. A to s tím, že si QR kód stáhnete v grafické podobě ve své administraci a potom si ho sami třeba vytisknete nebo necháte zpracovat. Druhá možnost je aktivace QR kódu a prvních 3 memoriálů a k tomu náš skleněný vygravírovaný QR kód. Jde o decentní destičku z tvrzeného skla, ve světle šedé barvě, se zlatými ornamenty a s kontrastním černým QR kódem pro snadné načtení. Předaplikovaná je i pevná a UV stabilní samolepka. Proces objednávky je velmi snadný. V přehledu memoriálu vidíte tlačítko Aktivovat QR kód a 3 memoriály. Na toto, když kliknete, budete mít právě na výběr z popsaných 2 možností. Pokud tedy zvolíme variantu s gravírovaným QR kódem, tak v dalším kroku zvolíme nejen způsob platby, tedy buď klasický bankovní převod, anebo integrovanou platební bránu GoPay, ale zvolíme i způsob dopravy gravírovaného QR kódu. A buď je možnost služby DPD Private, což je doručení přímo na vaši adresu, anebo je nyní velmi oblíbenou variantou přepravy DPD Pickup, kde si vyberete výdejní místo, anebo výdejní samoobslužné boxy. Po výběru typu dopravy doplníte doručovací údaje, pokud je ještě nemáte vyplněné ve své administraci. Následně už jen odsouhlasíte obchodní podmínky a závazně potvrdíte objednávku. Tímto vás celý proces buď nasměruje na dokončení platby v platební bráně GoPay, anebo se vám zobrazí číslo účtu, variabilní symbol a platební QR kód pro rychlý bankovní převod. Celý tento souhrn objednávky, včetně vystavené faktury, vám jsou hned odeslány na váš e-mail. Fakturu samozřejmě najdete i v přehledu objednávek a faktur ve své administraci. Jakmile je platba potvrzená, tak dojde k automatické aktivaci služby, tedy QR kódu a prvních 3 memoriálů. V tuto chvíli je jedno, jestli máte vyplněný jen jeden memoriál, protože pokud později vytvoříte i druhý a třetí, tak ty už budou automaticky aktivované. Pokud byste měli pod tímto QR kódem memoriálu víc, tak 4. a další memoriál se aktivuje podobným způsobem, ale samostatně a bez zadávání doručovacích údajů a dopravy, protože jde jen o aktivaci memoriálu. Jakmile máme aktivované memoriály, tak tyto jsou vždy aktivovány jako skryté, tedy stále nejsou veřejně dostupné. Pokud jste již se vzhledem a obsahem memoriálu spokojení, zbývá už jen kliknout na tlačítko Zveřejnit. A od této chvíle je tento memoriál dostupný i po načtení QR kódu na náhrobku. Pokud potřebujete obsah memoriálu upravovat, tak ho můžete kdykoliv dočasně skrýt a po provedení úprav a doplnění zase zveřejnit. Uvidíte sami, že velmi brzy se budete v editaci memoriálu orientovat a jakékoliv úpravy budou pro vás snadné a samozřejmé. Po úspěšné aktivaci memoriálu se vám zpřístupní i nástroj v administraci, kde můžete oživit profilovou fotku a udělat z ní krátkou animaci. Od nás máte v rámci první aktivace i 1 kredit zdarma, tedy máte možnost 1 animaci hned zkusit vytvořit. Ale s tímto vám rádi pomůžeme v jednom z našich dalších videoprůvodců. Budeme se těšit a děkujeme za pozornost.